Byl jsem trošku překvapený, ale potěšilo mě to a jsem rád, že tady můžu být. Nemám sebe menší tušení. Já bych se ho zeptal, jestli ho to už po tolika dílech a po tolika hostech nepřestalo bavit. Ale myslím si, že nepřestalo. Ani ne, cítím se dobře a docela se na to těším. Děkuju.